Takže teď jsme přišli zvenku, dal jsem ho do okýnka, co je jeho rituál, že kouká z okna, takže se klepal. Léž, neboj se, má nějaký červený oko, tak jsem ho ostříhal. Takže já vždycky zabalím takhle po koupání do deky. A je nějaký prostě furt divoký, oči osazelých, neboj se, neboj. Bočkoli do bárinku, no. Jo, takže uvidím. No, dechá zhluboka, asi mu je teplo. No.